Hezký den, milí diváci. S radostí jsem si podruhé pozvala pana Daniela Fialu. Dobrý den, buďte u nás vítán. Dobrý den. My jsme se tady zhruba před 3 měsíci bavili o vašem elixíru zdraví. Ano. Elix Med se to tak jmenuje? Ano, dá se říct Elix. Ano, Elix. Já tomu říkám elixíru. Tak vznikl vlastně ten název Elix, je to zkrátka elixíru. Ano, ano. A diváci mezi tím mi poslali spousty dotazů. A jestli vám to nevadí, já jsem si vás znova pozvala, abychom mohli odpovědět na jejich dotazy a třeba byste nám mohl prozradit, co je nového u vás, ve vašich výrobcích a tak dále. Jo, rád odpovím na otázky. Co se týče nějakých novinek u nás, tak za zhruba ty 3 měsíce, co jsme se neviděli, tak jsou tam 2 takové zásadní novinky. První novinka je, že jsme aktualizovali náš web. Jsou tam nové obrázky, nové povídání, víc povídání. Jsou tam dokonce i časté dotazy, které chodí i k nám. Takže aby nám lidi nemuseli psát nebo volat s jakýkoliv dotazem, tak ty nejčastější dotazy jsme vypíchli na ten náš web. Takže to je taková první novinka. Ještě musím říct, že jsme u těch ingrediencích vlastně toho našeho elixíru, čili to je vlastně směs dřevokazných hub, museli bohužel smazat nějaké obecné povídání. Jo? Ať je to reishi, chaga, my jsme použili obecné povídání z internetu, kde jsme uvedli i zdroj, to jsme bohužel museli smazat díky tomu, že nám to nedovoluje současná legislativa. Takže tohle to bohužel zmizelo, ale pokud bych si chtěl kdokoliv, buď to váš divák, uživatel a tak dále, zjistit cokoliv o těch účincích vlastně dřevokazných hub, tak si to může jednoduše vygooglovat na internetu. Takže to je první novinka. A druhou novinkou je, že připravujeme nové produkty. Těm elixům, nebo k elixu a detoxu připravujeme teďka nově čaje. Jo, máme perfektní kontakt na japonský čaje. Tím, že ty medy doporučujeme vlastně konzumovat v nápoji, nejlépe v nějakém čaji, tak jsme se rozhodli, že budeme ty čaje přímo nabízet i my. Takže to jsou taky 2 zásadní novinky. A to budou určitě čaje, které nějakým způsobem prospívají zdraví. No tak čaj jako takový prospívá zdraví, ale tak určitě to směřujete i tam. Snažíme se, ať už vyrábíme ty naše medy, nebo se snažíme vybrat nějakého dodavatele, dobrého dodavatele čajů, tak aby jsme zachovali fakt tu kvalitu. Takže to budou velmi kvalitní čaje. To se mi právě u vás líbí, že si držíte kvalitu. Už tenkrát jste mě nadchli, že vlastně všechno nakládáte do, nebo s tím pracujete s biomedem a tak dále. Tak. Snažíme se zachovat. Chceme, aby ty produkty byly 100% přírodní. Aby to fungovalo. Takže můžeme na ty dotazy. Tak nejčastěji se ptali diváci, jak je možný, že, nebo proč ten med stojí tolik peněz, jakože 2000 za med. Stejný dotazy dostáváme i my někdy. Med za 2000 je to není moc drahé. Ano. Chtěl bych říct, že tím, že používáme právě med jako konzervant a med skutečně funguje jako konzervant, tak je vidět. Tím, že ty tinktury těch dřevokazníků nebo ty extrakty dáváme do toho medu a toho medu je tam hodně, se dá říct, tak ono to působí pro člověka, který to nezná, který to někde třeba vidí, že fakt prodáváme med. Ono to tak není. Kouzlo toho našeho produktu je právě ten extrakt, nebo ty extrakty z těch dřevokazních hub, které dáváme do toho medu. Jo? Takže i my třeba v práci říkáme dovez medy, nebo pojďme prodávat medy, ale med je jenom konzervant. Jo? Je to produkt Elix a hlavní složkou toho produktu jsou dřevokazné houby. To je třeba zdůraznit. Jo? Není to med za 2000 korun. Je to produkt, je to směs dřevokazných hub, konzervovaných v medu. Čili v podstatě je to jeden z nejlepších konzervantů vůbec, nebo z ideálních konzervantů. Ano, ano. Med, v podstatě ten med, tím, že obsahuje velmi malé množství vody, zhruba 18%, tak nedává možnost růstu jakýmkoliv mikroorganismu, jako jsou bakterie, viry, plísně a tak dále. Takže je skvělý konzervant. A co se týče samotného medu, tak samotný med má blahodárné účinky na tělo
A my si vyrábíme, nebo my se snažíme to konzervovat ještě do biomedu. Jo, není to teda klasický med, je to ještě biomed, který má další příznivé vlivy pro tělo. Čili místo toho, aby si vzali nějakou tobolku, nebo tabletku, tak, nebo lžičku s nějakým práškem, tak vlastně vezmu lžičku medu, která obsahuje vlastně ten extrakt z hub. Jo, dneska těch přípravků na trhu je spoustu, jo, potravních doplňků a tak dále. Dřevokazné houby se prodávají taky na trhu, že jo, v podobě právě prášku, tobolek, můžou to být různý tinktury a tak dále. My tím, že ty extrakty jsou vysoce kvalitní a nechceme, aby ztratili tu svoji účinnost, tak je dáváme do toho medu. Jo, a myslím si, že med je pro spoustu lidí příjemná potravina. Je dobrá, chutná a dokonce ze zkušenosti víme, že to můžou i lidi, co trpí diabetes, co mají cukrovku. Jo? Tyto lidi by to neměli užívat jednorázově žičku do pusy, měli by to dát do nějakého nápoje a popíjet po douškách, ale můžou to i cukrovkáři. Ale tady o tom jsme se bavili v tom předchozím videu. Ano. Zákulisí jsem slyšela, že vlastně vy tam přidáváte i koření, aby to víc chutnalo, protože ty houby jsou takový nahořklý. Ano, používáme tam černé koření, kurkumu. Je to kvůli tomu, aby se zmírnila ta chuť těch hub, ale samozřejmě i kurkuma, že jo, dneska je perfektní antioxidant, černé koření taky, jo. Takže jednak to koření zmírní chuť těch hub, ale zároveň to funguje jako účinná blahodárná látka pro tělo. Takže to v tom čaji chutná. Ano. Dokonce. Ano. A potom se ještě diváci často ptali, v čem jste jakoby jiný, že těch extraktů je vícero na trhu a v čem jste jiný? Proč si nemůžou koupit? No, proč si zrovna mají vybrat vás? Jo. Já jsem částečně odpověděl na to v té první otázce. Mm-hmm. Čím jsme jiný? Jsme jiný tím, že to dáváme do toho medu, ty extrakty dřevokazných hub, ale důležité je, že my tam dáváme těch extraktů několik hub. Je to čaga například, rejši, hlíva ústřičná, majitake a tak dále. Ten popis máme na internetu napsaný, na webu nebo na štítku, ale oni ty látky, když se smíchají těchto hub, tak oni ještě fungují v synergii. Mm-hmm. Jo, když znáte ten správný poměr těch hub a to množství a smícháte to, tak ještě umocníte některé látky, které jsou pro tělo prospěšné. Takže ten výsledný extrakt je ještě silnější, než kdybyste si dala zvlášť třeba rejši, zvlášť čagu a tak dále. A samotný ten med to ještě dokáže umocnit. Jo, nejde na to, že samotný med má, že jo, blahodárné účinky. Takže je to částečně i to naše know-how, samotné zpracování těch hub a vlastně ten recept, ty ingredience, to smíchání těch látek jednotlivých. Tak tím, to je vlastně to kouzlo celého toho našeho produktu. Není to jenom o tom, že vezmeme houby a smícháme. Je to právě o tom složení a tom správném poměru, aby to fungovalo. Rozumím. Jo, ono, když byste to třeba smíchala jinak, že by se tam dala jiný poměr, tak zase může docházet k opačnímu efektu, že se třeba naopak sníží některé ty účinné látky, které obsahují ty houby. Byla to otázka nějakého testování, zkoušení. Ten produkt není úplně nový, že jo, je to někdy nějaký kolem 8 let na trhu, se dá říct, jo, ale funguje to a důkazem toho jsou reference, které máme. Ještě jedna otázka, kterou často pokládali diváci, jak dlouho to mají vlastně užívat? Někdo říká, jestli teda po dobu, co má ten problém, nebo jak dlouho vůbec? Takhle, užívání. Ideální je užívat to stále. Pokud to chce člověk užívat jako prevenci, což si myslím, že dneska je nejlepší. Hodně lidí dneska řeší nějaký problém, až když se stane. Málo kdo dneska myslí na prevenci, zvlášť teda jako lidi, co mají nízký věk, mládí. Tam asi se prevence, bych řekl, vůbec neřeší. Jo? Ale měl by to užívat dlouhodobě. Pokud je nějaký problém, pokud je nějaký chronický problém nebo akutní, tak minimálně by to měl užívat ten člověk po tu dobu, dokud nedojde k nějakému zlepšení. Jo? Ale doporučuje se brát tyhle ty výrobky jako stále. Jo?
Danieli, my jsme se vlastně v tom prvním rozhovoru ovšem zmínili, to podstatné zaznělo, ale já bych měla takovou ještě otázku. Vy máte spoustu referencí. Uh-huh. Jestli třeba v rámci těch referencí tam jsou konkrétní případy, co ten elix lidem vyléčil, v čem jim pomohl? Uh-huh. Co se týče referencí, tak máme taky jednu novinku. Velkou. Těch referencí je spoustu, se dá říct dneska, hodně se ty reference opakujou. Některé ty reference jsme zveřejnili na webu, kde se můžou lidi dneska dočíst, ale my jsme tomu produktu chtěli zvýšit důvěru, ještě větší, takže jsme v poslední době začali dělat i videoreference, mm-hmm. Je to novinka. My jsme v podstatě oslovili všechny naše zákazníky s tím, jak se jim daří, jak se mají, jaký mají teďka nový poznatky a tak dále. A jestli by byli ochotní nám natočit videoreferenci. Jo? Hodně jsme to zjednodušili. Stačí, když se vezmu telefon před sebe a udělají nám krátkou do 2 minut referenci. A my jsme dokonce těmto zákazníkům za to dávali i jeden produkt zdarma. Za to, když budou ochotní nám jako sdělit ten jejich příběh. A některé ty reference už máme. Mm-hmm. Já bych byl rád, kdyby jsme tady v pořadu mohli třeba i pustit. Jsou to skutečně autentické reference lidí. Mm. Máme od těch lidí svolení, že to můžeme zveřejnit. Jo? A říkali jsme si, že tomu zvýšíme takovou důvěryhodnost, když to ty lidi řeknou přímo oni sami do té kamery, než když to bude nějaká reference, co někdo jen tak napíše. Samozřejmě i ty reference, co máme psané, jsou autentické. My na ty lidi máme kontakt, komunikujeme s nima, a máme na ně telefon, čísla, maily, ale ta videoreference si myslím, že je lepší. A pokud to tu můžeme pustit, tak si myslím, že to bude lepší, než když to budu já říkat. Já jsem si k vám do pořadu ještě pozval našeho dneska už spolupracovníka. Je to člověk, který si od nás zakoupil produkty a oni ho přesvědčili o tom, že fakt jako to funguje. Že to, co tu říkám, je pravda. A abych o tom nemusel mluvit já, tak on sem přijel vlastně až ze Sokolova za náma a on by tu ten svůj příběh chtěl říct osobně. Danieli, my vám moc děkujeme, že pomáháte a těším se na příště. No a teď si pozvu vašeho kolegu, teď už kolegu. Ano. A těšíme se na vaše reference. Já moc děkuji za pozvání a těším se, až budu moc znovu přijít. Moc ráda se stalo. Mějte se. Milí diváci, dovolte, abych přivítala Františka Weisse. Dobrý den. Dobrý den, buďte u nás vítán. Vy jste přišel se svým příběhem. Ano. Mohl byste teda prozradit, jak jste se vůbec k MediElixu, dostal? Jo, určitě. Já na začátku řeknu, že jsem jedním z těch, kteří těmhle těm věcem přírodním nevěřili. Nikdy. Vždycky jsem to odmítal. I můj kamarád mě přesvědčoval asi 3-4 měsíce, pojď, máme to, vyzkoušej to, ono ti to s něčím pomůže a to. No a já jsem se rozhodl teda, že to vyzkouším, protože za zkoušku nikdy nic nedáte. A objednal jsem ty 2 produkty mojí mamince. Mojí mamince je 80, takže u ní jsem si říkal, tam to bude zajímavý a aspoň poznám, jestli to má nějaké účinky nebo nemá. Trvalo to měsíc, to užívala moje maminka. A ten příběh je strašně dlouhý, ale já ho zkrátím. Já s ní chodím vlastně k očnímu v Karlových Varech a zjistil jí, že má na levém oku šedej zákal a zelený zákal. Samozřejmě na to oko vidí tak z 2-3%, takže by se dalo, že skoro nevidí. Že jo? A když jsme se ptali pana doktora, tak nám řekl, to se s tím smyřte, mamince je 80, ta už na to oko prostě neuvidí, lepší to nebude. Mm-hmm. A samozřejmě maminka začala brát tyhle 2 produkty a šok byl ráno v 7 hodin, když mi volala. 7 hodin ráno, teď koukám mamka, tak jsem si říkal, co se děje. Ty zvednu telefon a první, co bylo? Fando, já vidím. Já říkám, mami, je 7 hodin, já taky vidím, jako co se děje prostě. Ne, Fando, já vidím. Já říkám, co? Na to oko já vidím. Tak jsem říkal, to není možný. Jo, přijeď. Tak jsem samozřejmě nelenil, přijel jsem za maminkou a když jsem viděl, jak čte v časopisu,
vidí, a teď mi říkala, že vidí i, že má na okně takovouhle kytku nebo takovouhle kytku, že vidí v televizi, že on je plešatej nebo má vlasy, tak jsem říkal, to není možný. Byla z toho strašně nadšená. Tak jsem se samozřejmě pídil, jak je to možný, a mám kamaráda, který dělá celostní medicínu, a on mi řekl, no to je jasný, to je změna látkové výměny. A ta má vlastně vliv i na ty oči. A to není jenom tohle. To jako u té maminky prostě to jsou takový výkyvy, že je to týden, 14 dnů, co mi volala večer a říká, představ si, co se mi stalo. Jí samozřejmě bolí kolena, že jo, špatně chodí a to. A ona mi říká, já jsem až večer, když jsem šla domů po schodech, tak jsem vlastně zjistila, že jsem šla bez hůlky. Takže já jsem šla bez hůlky na zahradu, pobíhala jsem na zahradě bez hůlky a večer, když už jsem šla domů, tak jsem na schodech, protože jsem už šlo hůř, zjistila, že jsem si nevzala hůlku. A třetí takový ten její, který mě opravdu přesvědčil, protože byla na kontrole na hematologii a paní doktorka řekla, paní Vajzová, máte o dost lepší výsledky. Takže tohle to mě přesvědčilo, že asi něco na tom bude. Jako výsledky krve, jaterní nebo? Jaterní. Jo, to je prostě úplně super. Takže ať každý si říká, co chce, já mám tyhle ty reference. Samozřejmě na každého to působí úplně jinak, každý máme úplně jiný tělo, ale tohle to pro mě byla reference prostě opravdu osobní a proto bych byl rád, proto jsem se stal i spolupracovníkem a kolegou, protože chci prostě těm lidem pomoct. Úplně jednoduchý. To je bezvadný. Já jsem sama od spousty lidí slyšela, že se jim zlepšilo trávení, že se jim zlepšily oči a hlavně i pleť. Jakože celkově to má dobrý vliv na játra. Hmm. Je to určitě možný a když mluvíte o té pleti, tak řeknu jednu moji referenci, na to si sundám brýle. Tady vlastně pod okem vidíte takovou malinkou tečku a já jsem tam měl, nevím, co to bylo, prostě větší výrůstek, jestli to byla bradavice, nevím prostě. A mažu si to 14. května, to bylo přesně měsíc. A když si takhle přes to přejedu, tak vlastně já i když se holím, tak v klidu už se neříznu. Takže ono se mi to samozřejmě trošku loupe po malinkých částečkách, ale prostě nevím. A vy si to jako tím medem mažete? Přímo medem. Ráno vstanu, namažu si ho medem, večer jdu spát, když se umyju, namažu si to medem. A to ještě polikáte, ten med? Jako normálně... A ten normálně piju, přesně tak. Aha. Takže jsou to věci... O, to jsme se vůbec nebavili, no. že se to vlastně dá mazat i na rány, na cokoliv. Jo, jako nebo já jsem to vyzkoušel. Na nějaký bradavice, pihy. No, já jsem to vyzkoušel, na někoho to může působit. Mm-hmm. Ono samozřejmě záleží, co to je, že jo? Jasně. A já nevím, co to je. Prostě mi to vadilo při tom holení, no, tak jsem říkal, tak to zkusím, za to nic nedám. No jasně. A zkouška je pozitivní. Super úplně. Takže to byla moje osobní zkušenost, ale tady k tomuhle z tomu bych chtěl říct jednu věc. Aby to zákazníci nebrali jako dogma. Samozřejmě mě to pomohlo, někomu to pomoct nemusí. Každý jsme úplně jiný, někdo tady může mít něco jiného, než mám já. A aby se potom nestalo, že hele, ten František Weiss tam mluvil, že si to máš natírat medem a že to zmizí. To určitě ne. Takže vyzkoušejte to třeba, jako zákazníci, vyzkoušejte to na něco jiného. A v případě, že vám to pomůže, tak nám potom pošlete recenzi. Já vám moc děkuju za příspěvek a za to, že jste takovou dálku sem jel, abyste předala své zkušenosti. Velice moc rád. Děkujeme. A děkuju za pozvání. Naschledanou. Dobrý den, moje jméno je František Weiss, tohle je moje maminka, 80letá, posíláme jednu videorecenzi. Moje mamka před rokem, když jsme byli u očního, tak měla nález na levém oku šedý a zelený zákal. Lékař řekl, že to je tak složitý už, že prostě mamka už na to oko neuvidí, ať se s tím smíří. Po 4týdenním užívání tinktury z dřevokazních hub v medu, opravdu to, co se stalo, je neuvěřitelný. Ani já jsem sám tomu nevěřil, když jsme s tím začínali, byl to opravdu pokus, jestli náhodou třeba by nám tohleto nějakým způsobem nepomohlo. Dneska můžu říct, že když si vezme mamka tady nějaký ten časopis, já najdu schválně něco, co nebylo, tady máš to,
Zakryj si to pravý oko a fakt řekni tady nahoře, co vidíš, a tady dole. A jak hlavně? No, tak nahoře vidím motýla. Jasně. Žlutýho dokonce. Vedle vidím nějaký květinový věnec, asi na dveře to vypadá. Ano. Dole jsou ty surikati. A vidím tam i toho malinkýho, co je schovanej. Neuvěřitelný. A tady vedle jsou dva koše hnědý. Jo, super. Já to jenom takhle ukážu, že opravdu, abyste se podívali. A stačí, můžeš to sundat a jenom opravdu řekni, když jsi takhle před tím rokem, když jsme byli poprvé u toho očního zakryla, to pravý oko, co si na levý viděla. Já jsem neviděla vůbec nic. No. Já jsem to oko měla úplně slepý. Takže opravdu, já jsem z toho nadšený, že tu recenzi dávám. Možná, že to každému nepomůže, každý jsme úplně jiný, ale já z toho mám obrovskou radost. Přeju vám krásný Velikonoce, hezký den, naschledanou. Dobrý deň, volám sa Lubica Chmelová, som z Bratislavy a užívala som vaše výrobky Detox a Elix. Užívala som to tak podľa návodu, ako ste to udávali, že 2 týždne som používala Detox a Elix spolu, potom som mala pauzu a používala som len Elix a potom znova som si toto zopakovala. Táto detoxikačná kúra bola príjemná, lebo bola sladká. Užívala som med do bylinkových čajov alebo do zeleného čaju. Odišli mi rôzne drobné zápaly z tela, ktoré som mala väčšinou na prstoch rúk, ale aj v ramenách. Zlepšil sa mi metabolizmus a celkové sa mi vrátila sila a radosť do života. Takže ďakujem vám veľmi pekne za túto možnosť si urobiť túto ozdravnú kúru. Vrelo ju doporučujem každému, kto má nejaké zápalové procesy. Myslím si, že je veľmi prospešná a cielená aj na toto. Všetko dobre prajem. Pekný deň. Jmenuji sa Ivana Kozubová. Užívám Elix přibližně asi měsíc první. Odbourala se mi jarní únava, takže mám mnohem více energie. Elix užívá také můj pejsek, který trpí bohužel nádorama. Ze začátku byly takové hutné, tvrdé. Nyní se pomalečku začínají zmenšovat, jsou měkčí. A Fenečka má taky mnohem více energie, je živější, takže já moc děkuju. Je mi čerstvě 73 let. Jsem onkologický pacient, léčící se chemoterapií. Chemoterapii jsem špatně snášela už od počátku. Byly velké nevolnosti, horečka, téměř týden upoutaná vždy na lůžko, nechutenství, hubnutí. Na podzim jsem se náhodně dozvěděla o přípravku Elix, který jsem začala před 5 dní před 4. chemoterapií užívat. A rapidně mě to změnilo znášenlivost chemoterapie. Již po 5 dnech. Tak na 50%. Přípravek beru denně dle návodu, který uvádíte. A jsem s ním úplně spokojená. Nic mi není. Je to šetrný způsob, jak projít chemoterapii bez větších kotrmelců. Děkuji za to, kdo toto vymyslel a distribuuje, a mohu vřele doporučit všem onkologicky nemocným pacientům, kteří mají stejné obtíže, jako jsem měla já. Díky za pozornost. Dobrý den, jmenuji se Karla Jurasová a od září užívám Med Elix. Nejdříve jsem užívala detox a podle vašich rád, podle vašeho receptu nebo návodu jsem začala užívat Elix každý den. Je
chutný, je výborný a můžu říct, že k tomuto medu mě dovedl můj bratranec, který má vlastně také nemocnou maminku. A já jsem se rozhodla, protože jsem onkologický pacient, že to tu kůru podstoupím, že to vyzkouším. Od konce října jsem začala jezdit na ozařování a můžu říct, že nemám vůbec žádné popáleniny kůže. Ozařování probíhalo úplně v pořádku, bez problému. Tak jak si stěžovali někteří pacienti v ordinaci, že jsou spálení, já vůbec ne. Dále se mi zlepšil krevní tlak. Nemám ho již tak vysoký, jak jsem ho měla, cítím se celkem dobře. A moje zkušenost je taková, že opravdu ten elixír, zázrak, med funguje. Koupila si ho i moje starší dcera, která trpí akné na obličeji a po několika týdnech akné jí hodně zmizelo. Neříkám, že úplně stoprocentně, pořád med užívá a ta pleť je o mnohem a mnohem lepší, než ji měla předtím. Takže i na ní ten med působí blahodárně. Doporučila jsem ho i v práci, všichni si ho chválí. Můžu říct, že je to takový malý zázrak přírody. Doporučuji ho všem a věřím, že vám také pomůže. Naschledanou. Dobrý den. Chcel bych se touto cestou podělit s vámi, poslucháčmi, o toto video a povedať vám pár svojich slov o používání detoxu a dalšího medikamentu Elixu. Začal som používať detox približne pred nejakým mesiacom v trvaní 2 týždňov s tým účelom, že som dlhodobo pacient, ktorý sa lieči na srdcovú chorobu, proste zužujú sa mi cievy, teda respektíve jedna cieva. Po tých 2 týždňoch som zistil skutočne blahodárne účinky na môj zdravotný stav, kde som sa dotedy vo veľkej miere zadýchával a po určitých pár krokov vždy som musel oddychovať a proste hlapať vzduch, ako sa povie. Po užívaní detoxu sa mi naozaj výrazne, výrazne polepšilo, kde som zdolával kopce, prechádzky do hory a podobné túry. Nie samozrejme dlhotrvajúce, ale to, čo som takedy veľmi, veľmi obťažne zdolával, alebo vôbec som si na to netrúfol. Súčasne používam druhý medikament, ktorý ten Elix, a necítim na svojom zdravotnom stave žiadne ťažkosti, naopak môžem to len pochváliť. Mám tú cievu, ktorá ma vlastne obmedzuje v normálnom živote, 7-krát operovanú. Hej, volá sa to odborne koronografia. A momentálne sa naozaj cítim veľmi dobre. Nie je to žiadne propagačné video, len kvôli tomu, aby ste si to kúpili. Ale kto máte obdobné problémy, hovorím, skúste to, veľmi to doporučujem. Nie je to všeliek na všetky choroby, samozrejme, ale isto si nájdete svoju chorobu, ktorú teda máte, možno u ktorej vám to pomôže odstrániť ju a budete milo prekvapení s jej účinkami. Prajem vám pekný deň. Zdravíme, tady Áďa a Láďa. Chceme poděkovat za váš produkt Medical Elix, který používáme od února v kombinaci s olejíčkem od Dotary. Ládík, jakožto onkologický pacient s nádorem na mozku, měl problémy s řečí, s pohybem, s příjmem tekutin, potravy, se vším možným. Co jsme začali používat, tyhle ty dva produkty, tak během pár týdnů se to začalo lámat a najednou začalo být postupné zlepšování. Začalo to příjmem tekutin, pak potravy. Začal mluvit, takže mu bylo krásně rozumět.
Pak najednou se rozešel, takže mi krásně už přejde byt. Začali jsme zvládat vanu bez vanového zvedáku. A hlavně začal mít podstatně víc energie, kterou dřív neměl. Začal vtipkovat, zlepšil se i zrak. Třeba 2 roky jsme nebyli schopni si zahrát. Člověče, nezlob se. Kostky, karty. Dnes to je každodenní trénink motoriky a paměti, což je úžasný zlepšení. A dokonce před 2 týdny jsme začali zvládat i pár schodů, takže jsme mohli odložit dokonce i schodolaz, což je neuvěřitelný pokrok. A zlepšila se mu hlavně i imunita, takže už se nemusíme bát toho, že někde chytneme chřipku, rýmu, nebo že mi ho špatně ofoukne vítr a okamžitě bude nemocnej. Takže imunita už super, z obyčejný rýmy třeba je jen rýma, nepadá to na průdušky, není to x týdenní problém, je to opravdu maximálně týdenní, 10denní problém. Ládík začal znova vtipkovat, začal se radovat, což je úžasný. Takže moc krát vám děkujem za všechny možné přípravky, co vůbec jako jsou, co děláte, protože nám to pomáhá, takže strašně si to moc ceníme. A moc vám děkujem a všem každopádně doporučujem.